Věhlas fotbalu v Hradci Králové je ten tam. Někdo může namítnout, že za ztrátu nejvyšší fotbalové soutěže může podnikatel Voda, který klub vlastnil a byl v jednání se zájemci o klub nekompromisní. Podle dalších se tak stalo liknavým přístupem města. Radnice teď doufá, že se jí podaří sehnat jak investora s 500 000 000 korun na rekonstrukci stadionu, tak rovněž zájemce, jenž rád proinvestuje aspoň 50 milionů korun ročně v klubu. Pak by se prý mohl hrát v Hradci opět ligový fotbal. V našem virtuálním duelu jsme proto proti sobě nasadili primátora Divíška s vrátným stadionu v Malšovicích, který zastává hlas lidu. Došli jsme k tomu názoru, tak jak jsme se přesvědčili třeba v některých evropských městech, Bern, byli jsme i v Německu se podívat, že je potřeba postavit stadion tak, aby to nebylo na několik let, ale skutečně zase na desítky let a byl to stadion 21. století. A došli jsme k tomu, že vlastně kolem Malšovického stadionu je dostatek volných prostor, které by se daly využít komerčně. No, stadion je v hajku, že jo, tomu nevěřím a budoucnost fotbalu vidím špatně. Mladí odchovanci jsou, Hradec se snaží s nimi hrát, ale bohužel trošičku před těmi lety jsme tady vyprodali, nebo my ne, ale byli vyprodáni hráči, takže dneska se pracuje. Víte, že se sice prodávají hráči, ale já si myslím, že i nákupy jsou kvalitní. Chyba se stala už tím, jak se tady hospodaří s mládežníkama, který jsou dobrý. Hradec jednou sestoupil, my jsme před tuším 4-5 lety převzali. Fotbalový klub je 100% vlastnictví města, město je 100% akcionářem. Klub by měl mít svůj stadion, vemte si Slaví, jak se jim nastravuje, teď nelíbí, teď sice možná budou mít, no ale taky to stavěli 30 let. Když my jsme tuto myšlenku vznesli, tak samozřejmě to se šíří rychle, tak tady bylo několik investorů, kteří i toto, jak si se ptali, zda je možno koupit část klubu, vstoupit do klubu, navýšit základní jmění. Špatně hlavně vedení klubu celý. Dobrý hráči se pouštějí a adekvátní náhrada není. Takhle my bychom rádi, aby to byla fotbalová arena 10 až 15 tisíc diváků, aby to splňovalo normy UEFA, aby se tady mohly hrát eventuálně mezinárodní zápasy. Po fotbalové stránce by možná, říkám možná, jo, ale jako zázemím a tímhle vším ne. Zatím máme informace, že se několik světových firm, nebo evropských firm, abych neříkal světových, ale evropských firm chystá na to, že tato nabídka je ojedinělá a že by se ty prostory daly využít. Tam může být až 64 tisíc metrů komerčních ploch. Papír snese všechno. Teď to město je zadlužené jako prase. Byť to pánové dělají téměř amatérsky ve vedení fotbalového klubu, takže na tu bídu se daří a daří se neobyčejně dobře. A panstvo si akorát přidá a nazdar.